Čau, dnes lidi, tady je Tno a já vás vítám u dalšího pokračování ze hry Roblox a dnes tady máme opět další updateček z Pet Simulatoru. Přibyl nám novej jakoby baráček, ok, novej Secret Pet, tak to by mě zajímalo, jestli se dá chytit ten původní, ten paroťáček, nebo jenom ten novej už dedečka, nebo budou parat třeba oba dva. Obrovská čestička, tady je novej hoverboard, nice, free gift mastery, Noion exkluzivní pety, bookfixly a další updatíček příští sobotu. OK, tak co tady máme krásného novýho? Asi se podíváme rovnou na ty nový exkluzivky za... OK. Nice, dva nový hugeové a obrovský novej titánek. Procenta jsou stejný nebo je zvýšil? Tohle to je určitě stejný, asi jsou stejný. Dobrý, no, tak ale minulý video jsme nic neutratili a dál ani utrácet nic nebudeme prostě. Jdeme najít, ale kde ten nový svět? Tamhle to vypadá, že se nám teda vůbec, ale vůbec nepošouplo. Za 6 dní, aha, takže si nechávají čas, je to malý kosmetický updateíček. OK. Tak, a v jaký teda budově to je? Halo? Halo, puste tam pana na ťuky ťuk. Dobře, takhle to nefunguje. Tak zkusíme druhou. Tuky tuk, je tady pan Tno. Já se může, kolik to stojí? 3,25, máme bambiliony, tohle to jsou drobný pro mě úplně. Jdeme dovnitř, pěkně. Hoho. Pozor, tady kluci nám nějak trošku těžej. Pěkně, pěkná partička tady lidí. No jdi se tam naskočte na truhlu, kolik má? Ty krásu, kolik měla původně? Asi bambilion, dobře, ok. Tak a co to tady je za schody? Halo? Dá se po těch schodech lézt? Nedá. Co tady je skovaný za balíkem slámy? Asi nic. Takže to vypadá, že tady ten nový hoverboard nebude a bude v hardcore světě. Koukaj, jak by... Oh, ten je krásný. Hardcore mod, jasně. Unlocked Doodle World, takže musíme mít asi unlocklej Doodle World a dostat se sem do této krásné chajdičky prostě. Sakra, co to je za kachnu tady? To mě zajímalo, jak se hraje s tímhletím obíčko. Lidi, mě to zajímalo, to prostě nemůžete vidět pod sebe. Halo? Nemůžete vidět pod sebe. Jako skáčete prostě obě. Prostě nesmysl. Kolik to tady dává? 1,4 milionu, pěkně. A co tady máme novýho? Oni nám zredukovali vajíčko, ve kterém nechali tu zatím tu kočičku, takže nový pet ještě tady není. OK. A je velká šance na tohle, no. Tak to si tady dáme malinkatou osy otevíračku. A pak se skočíme podívat, jak jsem vlastně daleko hardcore světě. Tak já tady třeba nějakých 10-15 minut budu otevírat. Kolik stojí vůbec to vajíčko? 340, to je pecek. Tady si vypnu tyhle nechci. Těch excelotek mám bambilion, takže to vypínáme. Mýtykaly tam necháme, secret necháme. A tady to asi hodíme od legendáry rovnou, ať se nám to tam teďka neplete. OK, jdeme na to, jdu se tady chvilku zaotevírat, dám tomu nějakých třeba 15 minut a uvidíme, co nám padne. Tady to otevírám a jdeme na to. Aha, dobře, takže nejdřív se musím vyprázdnit inventář. A tady mám milion, těchto na převádění, ale koukám, že to je úplně zbytečné. Jak to, že nefunguje to vybírání? My to zase odstranili. Oni odstranili vybírací segmentovač? Halo, vy jste odstranili vybírací segmentovač? Tak a poslední peti, vymazaný, děkujeme, prosím, presné, vraťte tohle, tady se nej... struhlička, kolikže to má. Docela fakt bambily. No nic, jdeme otevírat, 15 minut. Půlhodinový test je zhruba za námi. Tyhle ty opičky, exceloťáci, ty padají prostě pořád. Já už jsem se tam zapnul v průběhu, aby mi naskakovaly jenom Rainbow tyhle ty legendárky a tyhle ty opičky jsem se tam nechal kompletní. Takže tohle to bychom měli a sválně kouknu, když jsem byl pryč, jestli padl nový secretáček. Tak, tebe odstraním. Tak, teď je taky spinkat. A dáme si do dlásky. Tak, tady máme skrytýho paroťáčka. A OK lidi, padl nám, tady je Doodle Delfínek. Nice, ty kluku jen úžasný, ty se tady takhle skoval. Ukaj, jak vypadá. Ukaj, jak vypadáš.
Ahoj, ten je hezký. Jdem s ním do řeky. Ne lidi, já bych tady měl mít za chvilku sraz s jedním týpečkem, který si otevřel vajíčko a měl by tam mít pro nás jedno tohleto huge, tak jsem zvědav, který to bude. Tak, delfínku, ty jdi radši do vody, ať se mi tady neutopíš, tak dobrý. A já jdu na něj počkat do šopíčku. Tak, chvilinku počkáme, za chvilku tady bude. Tutrut. Ohohohoho, podívejte se na to. Podívejte se na to, jak to vypadá. Ahoj, to je kočička. Jo, to je prostě kočička. Pro.cz, jo. Pěkná holka. Tak, pro ty máš to, nemá tradík zapnutý, tak mu napíšeme, aby si zapl trade. Tak, máme ho tady. Díky moc a ukáž, huge neon griffin, nice kámo, nice, pěkně, posílám ti 69, jen tak od cestičky, abyste měl nějaký idea. Padla mu z vajíčka, jo, prostě to jsou jinačí lakeři, než já minule, no, mě to prostě minule vůbec, ale vůbec nevyšlo, jo, měli jsme tam pár hugeů, ale asi každý jsme od toho čekali prostě něco víc. Tak, ukáž se, jak vypadá neon, ohoho, podívejme se na ní. Teda na něho vlastně teoreticky. Oho, ten je krásnej, no a ten velikánský úka, jak vypadá. Jo, na tom by se taky jezdil, ale není to kočka, není to prostě kočka, kočka by byla asi nice. Uděláme si snímeček třeba tady, to vypadá hodně hezky si myslím, tak. A vrátíme to frýčkovi nebo frýčce, já vím, že to je kluk, ale prostě jo, tohle vytuněnej avatárek. Posílám mu to naspátek. Díky moc za půjčení. Tak, díky moc, kámo. A jedeme k páničkovi naspátek. OK, má to u sebe. Ještě jednou moc díky za půjčení. No a já skočím asi se podívat do toho hardcore světa. Co nás bývá, aby jsme mohli dostat ten krásný nový hoverboard. Paráda, hardcore svět a... Já už to vidím, lidi. Já tady budu muset natěžit 480 letých coin... Nebo nebudu, no stejně budu potřebovat asi 3,5, jasně, ale já musím dokončit tohleto, no, takže já potřebuji natěžit 480 kojníků, aby jsme se mohli dostat do této zóny, tím pádem se nám zpřístupní tato chajda, no a tam bychom si měli otevřít, nebo vlastně vzít ten hoverboard, vypadá fakt hodně hezky, líbí se mi, 3 plamínky, takže zase jo, dobře, cenej a hlavně bude rychlej. Že bych na chvilku nahradil potom kočičí, no uvidíme, ale to si ukážeme až v dalším videu. Tak jo lidi, já budu rád, pokud mě odebíráte, když tam hodíte odběr a my se uvidíme zase někdy příště. Mějte se krásně a mějte se krásně. Mňau.